Určitou dobu se tyhle ty ceny neudělovaly. My jsme na radnici v rámci interní diskuze došli k závěru, že je to velká škoda, protože na Jižním městě bydlí spoustu zajímavých osobností a lidí, kteří vlastně tu městskou část reprezentují. Návrh na udělení ceny městské části Praha 11 mohou podávat občané. Pokud vím, pan Žabka je občan, podal návrh na ocenění pana Horehledě. Ten byl projednán jak komisí, tak výborem, byl doporučen, rada jej schválila. Takže předpokládám, že pan Horehled si jako zaslouží tohleto ocenění. A pak přišel dopis pana Schejbala o tom, že si to prostě nepřeje a rada to zrušila. Tak já bych hrozně chtěla vysvětlit, proč v podstatě, jako čemu brání ocenění pana Horehledě. Když jsme ten materiál měli na radě, tak padl návrh, to bylo ještě možná na poradě vedení, jsme ho měli poprvé na poradě vedení, tak padl od jednoho člena rady dotaz a pak návrh, jestli by neměl ten pan Horehleď být nějakým způsobem doporučen taky městskou policií. Tak jsem tento dotaz předložil panu řediteli a ten se velmi podivil, že o ničem neví. A protože městská policie má taková pravidla, že na jakékoliv ocenění mohou navrhovat strážníky a zaměstnance městské policie pouze tři lidé. A to ředitel městské policie Praha, jeho náměstek a tím třetím je vždy příslušný ředitel obvodního oddělení městské policie, v našem případě tedy pan Schejbal. Pan Schejbal to napsal písemně, toto vysvětlení, a na základě toho byl tedy z toho seznamu pan Horehleď vypuštěn. Když jsem se tady dověděl, jaká zase tohleto je parodie na čestné občanství a na ceny Prahy 11, tak mi to nedalo prostě, protože jestli se takovýmhle způsobem, jako, no asi se dělá na radnici takhle všechno prostě, a přijde mi to fakt velice úsměvné v tomto případě, bohužel mi to nepřijde úsměvné v případech, kdy jde o desítky milionů. Nicméně, tak trochu mi to připomíná film Hoří má panenko. Pan Jireva říkal, že v případě nominace pana Horehledě bylo nutné vyjádření jeho zaměstnavatele městské policie. Já právě jsem si ujasnit, teda, že to je tou směrnicí, tím předpisem, a není to teda z principu, že se musí zaměstnavatel vyjadřovat k nominantům. Samozřejmě, že to nebylo nutné, ale jeden člen rady říkal, že by chtěl znát názor městské policie. Na to má snad plné právo. Takže já jsem toto tlumočil městské policii a v tu chvíli začal pan ředitel Schejbal psát tento dopis. To nebylo tak, že by musel mít nějaký názor, ale prostě rada chtěla znát názor městské policie na tuhletu věc a má, myslím, plné právo chtít takovýhle názor, no tak ho dostala. Pan Jirava teďka řekl, nebo původně řekl, že nominaci na pana Horehledě je potřeba, aby udělali tři osoby. Ředitel, zástupce ředitele a ještě někdo. Dobře, pokud to neřek, výborně. Takže teďka v tom druhém příspěvku popsal, že byl nominován, byl původně schválen, ale pak někoho zajímal názor ředitele. Takže to je jak za komunistu, že jste si ho prolustrovali u jeho zaměstnavatele, který mu to v zásadě zatrh, a pak jste teda rozhodli jinak. Chápu to tak. Když jsme se zeptali městské policie, jaký má názor na nominaci pana Horehledě, tak jsme dostali odpověď, kterou tady máte, a z té jsme se dozvěděli, že má-li dostat jakýkoliv příslušník, strážník anebo zaměstnanec městské policie jakékoliv ocenění, může na ně být navržen pouze třemi osobami. Ať to buď to ředitelem městské policie Praha,
nebo jeho náměstkem, anebo ředitelem příslušné obvodní policie, obvodního ředitelství městské policie. V našem případě tedy je to pan Schejbal. Skutečně to tak je. Návrh strážníka můžou udělat ty tři osoby, co říkal Petr Jirava. To se nestalo. Kolega Žabka ho prostě navrhnul a to je v rozporu s vnitřním předpisem městské policie. My jsme to samozřejmě na začátku nevěděli, protože jsme měli vlastní předpis, vlastní vlastně princip udělování těch cen a v průběhu času vznikl ten dotaz, jestli se s tím ta městská policie jakoby stotožňuje a vznikla vlastně ta informace, že nesmí pan Žabka navrhnout toho kolegu. Prostě to není možné. Pan ředitel nás informoval, že se s tím nestotožňuje, že ten návrh nepodporuje a že pokud by ho podporoval, tak podporuje pouze kolegu pana Barchánka in memoriam. Děkuju. Tak děkuji za dovysvětlení. Pan Pechman, technická. Pechman, výbor SPD, já jsem si chtěl zeptat, prosím vás, a to teda nám městská policie nařizuje, koho my si vybereme. Nebo pane Pechmane, já se omlouvám, ale nemůžete v technické klást dotazy, přihlašte se do řádné diskuze. Děkuju. Pan Kostarší, technická. Nebudu klást dotaz, ale chci se zeptat, kdyby ho navrh prostý občan, tak může, tak ten policista projde. Nesmí ho navrhnout policista. Pane Kosi, děkujeme za úvahu. Znamená, vnitřní předpisy policie zakazují navrhnout policistu, který není v dobrém vztahu s vedením té policie. Pane Kosi, to jsme skutečně pane Kosi, já to chápu, takže to je směrnice, která se týká všech těch policistů a i kdyby ho navrhl občan, tak vlastně celá ta směrnice tím, že už je příslušníkem, tak mu to neumožňuje, když ho nenavrhnou ty tři osoby, tady to bylo jasně vysvětlené. Jednak vás trošku chci, pane Prokope, pochválit, že tento bod si vysvětlujete jednací řád tak, že technické odbavujete rovnou a ne až při hlasování. Děkuji. Na mě to dýchlo trošku ze strany pana Jiravy v tom smyslu, že byste se měli ptát zaměstnavatele mého, případně pokud já bych byl nominován ta České televize, jestli teda mě doporučuje nebo ne. Nakonec teda jsem myslel, že jedná se o strážníky a pan Jirava říkal ještě nějakou sortu zaměstnanců. Říkal strážníky a ještě někoho? Strážníci pouze. Jestli té uvedené diskuzi dobře rozumím, tak je to o tom, že pokud ředitel Schejbal zadupe, tak rada v čele s panem Jiravou stáhne gatě a dělá jenom to, co potřebuje pan ředitel Schejbal. To jsme se teda dopracovali hodně daleko. Děkuji. Tak, děkuji. Pepa Kocůrek, technická. Já bych chtěl všechny požádat, prosím vás, opustme diskuzi o vnitřní směrnici České policie nebo městské policie. Nám to vůbec nepřísluší, my to nezměníme. A prostě to tak je, děkuju. Tak, to byl konečně inteligentní příspěvek. Pan starosta Dohnal. Bravo. Dobře, že to je uvolněný placený zastupitel. Skutečně si to teďka vy to. Dobrý den, koho z hnutí pro Prahu 11? Tak. Pardon, pan starosta měl technickou. Měl, a tak. Pane Kosi, opravdu, teď jste mě pobavil, děkuji. Tak já si beru řádně tu faktickou, protože pro ty, kteří ten materiál teda ještě nečetli, tak příloha číslo 1 důvodové zprávy. Za městskou policii hlavního města Prahy smí jednat pouze ředitel městské policie, pan inženýr Šustr, jeho náměstek pro výkon služby, pan magistr Klema, nebo pověřený obvodní ředitel na svěřeném území. Z uvedeného důvodu pan Žabka nemá oprávnění nikoho za městskou policii nominovat a tak dále a tak dále. Děkuji. Tak děkuji za vysvětlení, že to chápou všichni a prosím vrátit na monitor zpátky pana senátora, on nám zmizel, má řádný příspěvek. To je sice hezké, co jste nám přečetl, pane starosto, a je nám to úplně jasný, že za policii můžou jednat tyto tři osoby, ale tady nejde o jednání za policii. Já vám uvedu příklad. Nějaký policista mi zachrání život a já ho navrhnu na nějaké oceně, ať už na městské části na Praze. Prosím vás, dejte paní Soukupovou do zápisu, nebo ona je nervózní a vykřikuje tady. Děkuju. Pane Kosi, chovejte se slušně. No já to říkám, no tak to říkáte mě nebojí. To říkám vám. Proč to říkáte mě? Paní Soukupová vykřikuje, já nevykřikuju. Jako já úplně, paní Radka, úplně jako já se chovám už. Ty si přijde, jo. Takže když mi policista zachrání život, já ho budu chtít navrhnout na nějaké vyznamenání,
tak musím jít za jeho velitelem a prosit ho na kolenou, aby tomu danému strážníkovi to vyznamenání umožnil přijmout, respektive aby on ho navrhl na to vyznamenání. A bohužel součástí těch materiálů tento interní předpis není, já tomu nevěřím, že to tak je, protože pak bychom se skutečně ocitli někde hluboko daleko. A já prostě toho policistu chci navrhnout na to ocenění. A to, jestli má dobré vztahy se svým velitelem nebo nemá, je mi úplně, ale naprosto, naprosto jedno. Takže tady to je prostě klasické omezování občanských svobod. A jestliže vy ho, pane starosto, připouštíte, tak je mi velice líto, že jste mezi piráty. Děkuji. Tak pane Kosi, tak to navrhněte, teď můžete dát pozměňovací návrh. Technická paní Rava. To nejde, jste říkal. Teď, když jsem slyšel vaši poslední řeč, pane Kosi, tak už je mně úplně jasné, že nedodržujete jednací řád, protože jakákoliv pravidla jsou pro vás prostě zbytečná a vy je dodržovat nebudete. Čím, prosím vás, jsem ho nedodržel? No, jestliže má městská policie nějaká svá pravidla, tak myslím si, že my nemáme právo jim je měnit. To jsem měl na mysli. Tečka. Tak Martin Farmaška, technická. Farmaška Martin, technicky. Ve výboru pro otevřenou radnici bohužel tento fakt, že ho nemůžeme pána projednat, jsem členem tohoto výboru, bohužel nezazněl. Cítím se trošku teďka obejit. Škoda, pán bude evidentně férový. A příště do výboru prosím lepší podklady. Děkuji. S tím souhlasím, asi tohle se mělo prověřit. Zastupitelství je sebitný orgán a pokud má někdo potřebu i proti směrnicím městské policie ho tady navrhnout, tak samozřejmě to je vaše právo, takže můžete napsat pozměňovací návrh, můžeme o tom hlasovat. To nám nikdo nezakazuje. Pan Pechman do řádné diskuze, prosím. Výbor Pechman, SPD, prosím vás, já nevím, o čem se tady bavíte, ale pokud já vím, tak pan Žabka ho navrhl. Jako občan tady 11, ne jako městský policista. A když s tím má městská policie problém, tak já bych si to rád osvojil, tento návrh. Když jsme to projednali, schválili jste nám to, i ve výboru jsme to projednali a rozhodně městská policie mi má právo zasahovat do toho, koho my si tady navrhneme. To je o odměny u městské policie. U městské policie, ať si odměny rozdávají ty tři oprávněné osoby, ale do ničeho jiného právo zasahovat nemají. Děkuji. Tak, děkuji. Tak, potlesk, prosím. Tak, Farmačka technická. Farmačka Martin, HP 15. Doplním pana Pechmana, že i on je členem výboru pro otevřenou radnici a proto o tématu něco ví. Dosud to nezaznělo z ničích úst, který radní se přeptával na tuto věc, na názor zaměstnavatele pana Horehledě. Máte odvahu říci, kdo z vás to byl? Děkuji. Ať to všichni vědí. Pan muzikant technická. Pan muzikant to byl? Já bych poprosil o 5 minut na poradu klubu před hlasováním. Šárka Zdeňková, pardon. Je to jasný. Je to tady. Už je on? To je nakažený od tří mluvčí tiskový. Ano, vy to srobíráte. No, zatloukat. Paní Zdeňková má slovo, prosím, klid v sále. Přitom se městská část distancuje, výborně. Distancuje. To nevadí. Tak Zdeňková HPP 11, tak já to shrnu, to mě baví. Prosím vás, začalo to tím, že pan Jirava řekl, že jste měli na radě materiál, pan Horehleď byl navržen, prošlo to různými komisemi, nikdo si nevšiml, že ho navrhovat nemá pan Žabka, nikdo si to nevšiml. Až na radě se někdo začal pídit, taky by mě zajímalo, kdo, i když vlastně ono to je jedno. Jestli je možné, aby se byl nějaký názor ředitele městské policie. Na základě toho jste se začali pídit, jestli je možné, aby byl nominován. Zjistilo se, že za městskou policii můžou nominovat 3 osoby. To ovšem nevylučuje, aby nominoval někdo z řad občanů. Takže pan Jirava to potom popřel, takže vlastně, a teďka do toho vznikla další rozměr, do toho dal pan Sedeke, který řekl, že vlastně nejde o to, kdo ho může a nemůže navrhnout, ale jde o ty následky, pokud tu navrženou cenu přijme, což je teda ještě horší totalita než ta původní, protože vlastně jste přiznal, že to může být ze strachu, aby neměl problém se svým zaměstnavatelem. Takže ono to není o tom, kdo může a nemůže navrhovat. Za městskou policii zjevně mohou navrhovat 3 osoby, za občany může navrhovat kdokoliv, může dokonce navrhovat zastupitelstvo, ale problém je možná ten, že vlastně, protože si to pan ředitel Schejbal nepřeje, tak bude lepší ušetřit pana Horehledě toho ocenění, aby náhodou neměl potíže s městskou policií.
Tak takhle bych si to asi celé přeložila a je vidět, že jste to vůbec jako neobhájili před námi, protože každý z členů rady tady říká něco jiného. Pan Jirava se do toho zamotal a pan Sedek je do toho vnesl vlastně možná ten správný rozměr. A ve chvíli, kdy tady pan Kos hovořil, tak vlastně vykřikla paní Soukupová, že to je naprosto jasný a přicházely sem úplně rozproplné informace. Takže ačkoliv bych nejsem teda pro nějaké tady doceňování, tak mi jde teda o princip. Protože to, jakým způsobem jste postupovali, že vlastně se vyslyšelo to, že zaměstnavatel navrženého občana si nepřeje to ocenění, je prostě stejně do nebe volající jako na začátku. Jako jak si může pan ředitel dovolit říct, že si něco takového nepřeje? To je skoro na odvolání ředitele městské policie, ale já mám procedurální návrh, protože si myslím, že by tahle šaráda měla skončit a že to je nedůstojné, když se jedná o čestné občanství a podobně. Takže navrhuji stažení tohoto bodu, jeho dopracování a předložení na příští zastupitelstvo. Dobře, na to máte samozřejmě právo, takže máme procedurální hlasování o přerušení tady toho bodu. Hlasujeme, kdo je... O stažení. Kdo je pro, proti, zdržel? Moment, tak to je. Já mám technickou. Já jsem pochopil návrh pana senátora jinak. Možná jsem už špatně rozuměl. Pan senátor navrhuje ho stáhnout, ten materiál, pochopil jsem vás správně, dopracovat ho a předložit příště, ne přerušit. Přerušit by znamenalo, že se nebude dopracovat, přeruší se ve stejné, teda předloží se ve stejné podobě, ale vy nenavrhujete předložení ve stejné podobě, vy navrhujete ho dopracovat a znova předložit. Pochopil jsem vás správně. Ano. Ano, samozřejmě, jako ujasnit si všechny ty konsekvence, které kolem toho jsou, které jako nejsou asi úplně jasné, přečíst si policejní směrnici třeba podobně a pak teda buď navrhnout, nenavrhnout, ale tady prostě, aby pak tady padaly návrhy z pléna. Já možná bych taky navrhl 2-3 občany tady z pléna, ale to si myslím, že není úplně správný postup na volbu čestného tak, občanství. Já vám děkuji, já jenom tě, že jsme hlasovali o něčem jiném, proto jsem do toho vstoupil. Pardon, já jsem udělal jako předsedající chybu, já se omlouvám, tohle je absolutně nehlasovatelné, předkladatel se s tím nestotožňuje. Stáhnout bod může, předkladatel se s tím nestotožňuje, takže o této ani nemůžeme hlasovat. Tak další technická paní Marta Šorfová. No, Šorfová, klub, ano. Teď jsi to řekl, já jsem právě chtěla říct, proč bychom měli celý materiál stahovat, protože tady o těch lidech hlasovat klidně můžeme a doplnit se pan Holehleť může třeba na příštím zastupitelstvu po tom, co se vyjasní tyhle ty věci. Nechápu, proč bychom nemohli udělit ostatní ceny, které prostě máme řádně projednané. Přesně tak, děkuji. Pan Kos, starší, ještě technická. No, ten návrh paní Šorfové mi připomíná film Jáchyme hodil do stroje, kdy ten jezdec volejník chtěl dodatečný ceremoniál na vyhlášení vítězů. Takže my bychom pak pro pana Horehledě dělali další ceremoniál, kdyby byl vyznamenávaný sám. To je naprostý nesmysl. Protože tak. Zastupitelstvo Žínově je někdy 23. října, mezi tím je to vyhlášení už. To je jedna věc. A druhá věc je dotaz na jednací řád. Pokud ho neznáte, každý zastupitel může navrhnout procedurální bod a hlasuje se o něm. To, jestli se s ním předkladatel ztotožňuje s tím návrhem nebo ne, je naprostý nesmysl a není to potřeba. Takže bych prosil, aby se dalo hlasovat. A myslím, že těch chyb už děláte dost, pane Prokop, možná, že byste se měl nechat vystřídat. Já se domnívám, že můžete hlasovat o vyřazení bodu, vy jste to nazval stažení. Stáhnout může pouze předkladatel. Takže dobře, tak když chcete tuto puritu, tak vyřazení bodu, ale já jsem tam chtěl, aby tam bylo to, že po přepracování ho předložit na příští zastupitelstvo, takže nazvěte si to puristicky, jak potřebujete. Myslím, že meritum je zcela zjevné z mého návrhu. Tak já dám ještě slovo návrhu výboru, jestli se s tím dokáže vypořádat. No, vypořádat stažení, vyřazení, to jsou takové slovíčkaření. Já bych s dovolením opravdu raději požádal pana Pištoru, aby jsme se zase nedostali do nějakých nepříjemných situací. Omlouvám se. Já jsem Radka chtěl ušetřit, ale teda když je tady požadavek z návrhu výboru, tak prosím o názor, jestli můžeme hlasovat procedurálně o tom, že vyřadíme tuto chvíli tento bod a příště bude předložen přepracování znova. Pane Pištoro? Já tady v tom zmatku úplně netuším, na co mám přesně odpovídat. Tak, je tady...
Je tady procedurální návrh od pana senátora Kosa, že bychom teďka okamžitě hlasovali o tom, že tento bod vyřadíme nebo stáhneme, bude přepracován a příště bude zařazen přepracován znova. Na to má právo. Terminologicky by se přikládal tomu pojmu vyřadit, protože stahuje předkladatel, nicméně myslím, že bylo celku zřejmé, co pan Kus navrhuje, takže prostě bych doporučil hlasovat, protože zase tady je 10 minut o ničem. Ano. Takže rozumím tomu, že pro urychlení budeme hlasovat o tom, jestli vyřadíme tento bod, takže prosím znova procedurální hlasování. Návrh na vyřazení bodu s tím, že bude příště projednán znovu. Kdo je pro, proti, zdržel se? Tak, návrh neprošel, pro 7, proti 13, zdrželo se 10, nehlasovalo 10. Prostě pan Žabka, ať vystupoval jako občan nebo tak, je zároveň příslušníkem nebo členem, strážníkem městské policie a tudíž nemá právo navrhovat ocenění někoho jiného z městské policie. Strážník městské policie na to nemá právo. Kterýkoliv jiný občan to právo má. Takže tohle to je o tom. Pan ředitel není proti panu Horehleďovi, kdyby byl, tak ho nebude mít 15 let jako svého zástupce. Ty fabulace, které se jí HPP přednášelo, jsou opravdu úplně scestné. Já bych chtěl zpřesnit výrok pana Jiravy. Mluví nám tady o nějakém policejním předpisu, který nikdy nikdo neviděl, neslyšel o něm a podobně, takže já to beru jako jeho osobní názor. Samozřejmě tomu nevěřím, protože to by bylo popření občanských práv byť v rámci policie, ale toto je úkon, na který si myslím, že se toto nevztahuje. Ale jestliže tomu tak je, pane Jiravo, tak nám to dokažte. Zatím dobře. To je jenom nějaký váš názor, nějaký váš výkřik. Fakticky ne, pane Jiravu, už jsem to zmínil, začalo to špatnou informovaností členů výboru pro otevřenou radnici, nikoli HPP 11. Ještě jsme se nezačali bavit o tom, vlastně kdo pana Žabku nominoval do výboru. Jestli to byl Schejbal jako ředitel městské policie, super, nebo, jestli to byla, nebo jestli to bylo JMND jako politické uskupení. Už se to takto souvisí tady s tím bodem. Já si myslím, že v danou chvíli to bylo JMND a v tu chvíli to, co pan Žabka dělá ve svém volném čase, jak si pokud je to v souladu se zákonem, tak panu řediteli Schejbalovi je do toho úplný bůh. Pane Štolera, já se omlouvám, to vůbec nesouvisí s tímto bodem. Zastupitelstvo městské části Praha 11 schvaluje udělení ceny městské části Praha 11 Janu Horehleďovi. Tak, hlasování 42 neschváleno, pro 4, proti 0, zdrželo se 16, nehlasovalo 20.